to sakra je? Co to bylo? Když jsem se před chvilkou probudil, zdálo se mi, jako by nade mnou stál hroch. Malý hroch. S malými hrochy máme už další dobu problém. Jestli sem znovu pronikli, jsme ve velkém průšvihu. Budeme je muset chytit. Nebo, jestli sem vnikli jenom jeden, za to nebude tak zlé. No, a možná ani malá hraší pečínka by neškodila. Tak kde je? Ha, tamhle je!